Vážení přítomní, já pevně věřím, že pozitivní chvíle z tohoto nádherného odpoledne, kdy opravdu, jak s oblivou říkám, elementálové jsou nám nakloněni, se přenese do všech chvíl slováckého roku 2011, na kterém vás srdečně vítám a přeji všechno dobré. Ať vám slouží a šable hore! Většinou se těchto slov ujímají odborníci na slovo vzatí. Ale protože dneska ten úkol připadl mně a já jsem vás nechtěla zatěžovat suchopárnými větami o tom, jak úžasný pan fotograf vždycky opravdu je, tak všechny tyto informace najdete zároveň s vystavenými fotografiemi v naší radniční galerii. Ale přece jen mi dovolte, byla jsem sama hodně překvapena, protože tento nenápadný pán, kdykoliv jsme spolu jednali, já opravdu nejsem odborník v oblasti fotografie, já byla jsem hodně překvapena z jeho počtu výstav, které uskutečnil. Takže to číslo samostatných výstav je větší než 60, celé Evropě, převážně západní Evropě, včetně Spojených států amerických. Číslo společných výstav je větší než 50 a fotografie pana Židlického jsou zastoupeny v renovovaných prestižních galeriích třeba v Paříži nebo v Chicagu, New Yorku a já myslím, že tohle si opravdu zaslouží potlesk. Další kulturní vstup.